Synchronisation. Dimm it up. Irgendwann. Hast du gleich gepackt dein U-Wort? Okay, danke. A vítáme vás u nového videa po reakcích na minulou reakci na světový fejly. Jsme se rozhodli, jelikož se vám to fakt líbilo, že natočíme další díl. Máme tady další video se světovýma fejlama, s šílenýma rozsekávkama, neskutečnýma pádama. Přesně tak. Nebudem zdržovat, přímo šel popisku videa, jdem na to. První fail. Takže, vidíme tady, vypadá to jako Salgado. Je to Salgado? Salgado. Okay. A... Nevadí. Pedro Salgado. Pasta na ty na špagety. OK, a vypadá to, že tady týpek, opičák, rozhodne skočit ketlíp na provazy. Přesně tak. Bohužel to nevyšlo. Trošku se v něm vidím, s těma provazama. Kámo, ale jakože respekt za to, s jakým tělem to dělá, to je fakt cool. Bohužel se to nepovedlo. Ten je mrtvej. A je mu to uklouzlo? Strašně vole. Já nevím, co jsem dostal. Tady máme jiný než lidský fejly, koukám, takže máme tady koalu. Ale dobrý. Jedna noha. Tohle ty. To znamená těžší kost na pět. Ne kámo, tady hrudní celý, to sráč úplně koš takhle vzal, vyhodil kámo. Ale jak jsme si vydávali ten nový? Strašně, ještě jednou to chci vidět. To tak muselo bolet. A proč tam nedal, proč tam nedal ruce? Jako kámo, aby si zlomil ještě ruce? Ne, kam měl dát ruce, nebo dopadne. Nebo to kam měl dát ruce. Takhle před sebe na tom sebe kam. Ale když si padal z tam toho, tak proč to nedal ruce? Já jsem neudělal do kliku. Tak jo, jdeš další. On šel přesně, že potom znovu. Tak tohle je nejvíc. Ještě ten zvuk. Stany to tam tuží nějaká. Ještě jednou, proč? Vole, chudák. A mluvím, že si to bylo vykrojné. Tady ještě jediný štěstí, že to skáče přesně takhle na zemi a že to neskáče mezi barákama, protože představte si tohle, konec. Ten zvuk je dobrý. Přesně proto máte skákat přes střechy nějak. Na to nemáte trénovat. To má nějaký matračky. Ale nějaký stůl. Lidi, proč tam máte teda ty matračky, když na to máte ještě skřínce a pak nechápu. Další nelidský parkour, nějaká fretka. Tak se rozhodlává. Takže na to jsem mega vtipný. Jakože... Jakože proč? Jak se prohnul. A on mi to dal, kdyby to tak brzo nerozbalil. Jenom lidi dávajte pozor, viděl jsem tam docela kolena blízko sebe, takže možná někdy by to dotočil. I ty kolena jsou... No. Dopadlo to... Ale furt lepší, jasně na hlavu. Dopadlo to dobře. Co? Docela. Bolelo to, ale snad je. Kamo! No, největší krec. Furt letěl, když jste na to všechno. V záklonu. Za prvý, nedopadejte v záklonu. Za druhý, dopadejte do rolu z takovýhle vešky, jinak... Koukej na jeho na teď. Za třetí, lečte z toho neskákej. Proč dopadá v záklonu? Čiči to. Další v záklonu do nějakého rybníka, co to je? Do kufra asi. To proč, ale jenom. Ale to je to všechny. Tohle jsem dělal. Ty jde vysr. Jdu pěkný práco. A balanc a koule. Dobrý. Ale tak musí být. Flow. Dobrý. Totálně to poceknul. Co drná? Nebe to tady, to musí starší kolena, kámo, koukej. Jo, kávám nepřijmout. Kámo, jak tam ležel třeba dva dny další. Další kočka. Ty krásu, doufám, že dopadla do toho sněhu a netrefla ten schod z hodinka. Těch koček mi je líto.
rozmyslený frontflip, takhle to dopadá. Lidi, když do toho jdete, tak musíte jít na 100%, ať se děje, co se děje, protože jinak to dopadne takhle, to je fakt horší, než kdybyste dopadli možná na prdel. Ještě jednou si to pustíme. A navíc pokud tam jde kolem jdoucí, jak vypadáte jako úplný kretej. Skakujte nic na nejistu. Klasický. Ale on se chytil. Komu, jak jsi to mohl chytit tohle? Tak už ty. To chtěl třeba takhle. Řekl si, man, ball of steel a šel. Ball precis. Co ještě hlavou, protože ještě zpátky. Co se tam dáš, myslím hlavou. A on si mrdnul a ten druhý schod hlavou. Proč? Hezky. Na flow. To je úplně největší blbost, co tam bude. Já to jsem viděl. Ale sleduj ten chudák, jak mu to sjelo na tu hranu, no. Ale podle mě celkem pořád dobrý, že mu to sjelo. Tak do chvíli nejdřív, než se zabalo. Než se zabalo. No, ale to je v pohodě. Jakože strašný. Jako je to strašný, ale je to vyražený dech. Mohlo to dopadnout hůř. Přesně. Dopad na záda, ne na hlavu. Tohle jsem viděl, kámo. On podle mě pak půjde po té střízce a ono se propadne. Sleduj to. To je vtipný film. Kolena. Kolena minus. A tam ještě skočí, ne? Na dvou střížku. Parkour. Ale jakože co si mohl myslet, lidi, fakt, když vidíte takhle tenkou střížku z nějakého plastu nebo co to je a skáčete na to z metru svojí váhou 60-70 kilo, tak je jasný, že to prostě propadne. Škočka. Ale než skáčete. Ej, to vypadá úplně jako kdyby bez vypadá nebo. Oh, ale hezky. Klasický body slamy. To je přesně to, že si to rozmyslíte. A ještě si blbě postavil kameru, že to ani nebylo vidět. Kdyby ten záběr byl jenom takhle, že by tam nebyl vidět nahoře a pak najednou jenom bys to pustil jenom. Odkud to sakra přiletěl? Po minutě. Frontflip do rolu, pohodička. Mohlo to být lepší. Mohlo to být lepší, ale... Týpek replay. Dobrý. Posilujte no, no a ještě k tomu se všema kamarádama tam a teď vypadá jaký větší nebe. Však to všude. Ježiši, proč? Co jim nejskák? Skrý? Je? Alboj. No. Tohle pár nesnáším, to je úplně. Fuj. To byla ta kráva pozdravě. Jo, no to bylo. Třeba to rozladil. Já s tím Baťohem, jak to zkáče, proč? Takový explorer, kámo. Probíhá džunglí prostě. Parkourista na džunglu. Parkourista na džunglu. Se naučil mnoha si budu dnes skoro. Hashtag parkourista na džunglu. Kdo se to dokoukal sem, pište hashtag parkourista na džunglu. Zastavil jsem to teď omylem, když jsem dal další fail, protože on tam mluvil. Zastavil jsem to fakt vtipný. Sledujte ty špičky a vypadá to, že to nedopadne dobře. Sledujte ty boty spíš. 3, 2, 1. Nebo ty vyřelení. Ten kameraman, sleduj to vyčkat. Musím být ty boty, jak obě dvě dopadnou podle. A to někdy bylo daný, že když hodíš botu, tak vždycky dopadne podle. Vancek. Všechny. Ne, vancky. Lidi, schválně, zkuste doma hodit botou a napište nám, jestli dopadla podrážkou na zem, anebo... Zkuste po pět pokusů, aspoň pět pokusů. Tak jdeme. Yeah. Jak je pak šel spodem ten pes? Jako a pak jo. A píšky, jo. To prostě píšky. Ale tenhle. Dneska kejte do prvnice. Mě zanebalo, jestli chtěl natočit záběr, že ten jaký kameraman pod ním třeba podběhne. Ksikem z nich. Co máš těma obličejem a nevím. Tady ty záběry některý prostě, ty, ono to jde strašně rychle za sebou, aby nestíháme jinou reakci, než au, nebo tak, protože ty některý záběry jsou fakt bolestivý a nikdo z vás to nechce. No to nějak reagovat, jinak nejde. Přesně. Tak.
fuck. Přesně zase, tady nejvíc věcí z toho jsou rozmyšlené věci. Možná fakt některý kolikrát by dopadly líp, kdyby na to třeba blbě dopadly, nebo jenom lehce prostě. Sedíte ještě jednou. Už se z ruky. A ještě přesně tohle dobrý nejhorší jsou, jak si dávají ty ruce pod sebe, a pak jsou nějaký zlomej. Reakce kamaráda, golden. Hlavně, když už točíte, nepřestáhajte točit. Pak to nejvíc lituje, ty hruzba. Další kočka. Ty zase odjedou na nás. A mě padala i další. Děkuji chci. Kyboni. To nechci. Zase prosím, kontrolujte, na čem skáčete. Kámoši, že jsem třeba narazil nohy úplně, ale... Kdybych se prostě chtěl vykoupat, no. Ale on by se stejně musel vykoupat. Kdyby se nedostal spát, ale mohl by vyjíst sem a on skočí. Ale by se namočil nohy. Ale asi se chtěl vykoupat. No to tak. Jsi to už časný. Jo, po dvou letech jsem se vykoupal. Tohle jsem viděl. A bum. Další způsob, jak se jí vykoupat? Tyhle, představ si, byla to trošku tak mám hlavou pepto. Ale kdyby jsem to krát, kdyby jsem to povedl, trefit to práce, to bude to obran. Ty pek si z domu nic moc nedělá, je v pohodě. No a to byly všechny faily, máme to za sebou. Doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, klidně nám naposílejte sami, klidně do komentářů. Máš, a máme tady další fail, reakce, oh shit! Lidi, pokud by se vám tyhle reakce líbily a chtěli byste, aby jsme reagovali na něco dalšího, klidně nám odkazy nebo jakýkoliv videa, na co máme reagovat, posílejte dolů do komentářů a do zpráv na Instagramu. Můžete nás sledovat teda na Instagramu na freemove.cz. A to je všechno, mějte se hezky, uvidíme se u dalšího videa, házejte lajky, sdílejte, odebírejte a loučí se s váma tým Freemove, ten nejsilnější tým na českém internetu.